Ahoj, vítám vás u nového vlogu. Dneska máme úterý. Já mám před sebou docela takový hektický týden, ale řekla jsem si, že bude aspoň zajímavý na vlogování, tak snad se mi podaří to vždycky nějak skloubit, abych stíhala i natáčet. Každopádně teďka je asi 11 hodin dopoledne, já jsem zatím cvičila, pracovala a teďka vyrážím k zubařce. Normálně jenom na preventivní prohlídku. Moje rodina je na tohle taková jako docela striktní, že fakt chodíme každý půl rok na preventivní prohlídky. A většinou teda je to jenom o tom, že nám ty zuby zkontroluje, vyleští a jdeme zase domů. Naštěstí musím zaklepat teda, že tam většinou žádný problémy nebývají, ale zase na druhou stranu, teďka kvůli tomu jedu hodinu a půl tam, budu tam prostě minimálně hodinu čekat a pak zase pojedu hodinu a půl zpátky. Takže jako zabitej celý den kvůli tomu, ale beru si sebou notebook do autobusu a do čekárny, a takže snad uděláme nějakou práci po té cestě. A no, takže to je můj plán na naprostou většinu dnešního dne. No a potom večer, až se vrátím zpátky do Prahy, tak jdeme s Vildou na akci od IKEA. Už si přesně nepamatuju, co konkrétně to je, ale no, vezmu vás sebou, tak uvidíte. Teďka ale musím vyrazit, ať stihnu tramvaj a pak autobus a no, tak snad ty zuby budou zase bez problémů a půjdu hned domů. Se nám to tady krásně zelená. Hodiny na cestě, hodinu v čekárně a pár minut na křesle. Ale tak, aspoň jsem ráda, že zase tam nic nebylo, že je všechno v pořádku a zase mám na půl roku klid. Navíc jsem teda v autobuse využila času a dokončila jsem hrubý střih minulýho vlogu. Takže to je fajn. To bylo aspoň trošku produktivní a teďka mám asi hodinku čas, takže půjdu rychle dopsat článek, který jsem ráno rozepsala a převlíkat se asi nebudu, jenom si vezmu menší kabelku a pak vyrazím na Václavák a mám tam sraz s Vildou. Čau Sofíku, tady zase smrdí, no, nevím co. Tak, už je 6:45, já vyrážím, snad to stíhám. No a nevím, co jsem chtěla říct, běžím. Já jsem Iva a je mi velkou ctí, že jsem se doteď nenaučila mluvit a přesto s tím vydělávám peníze. Každopádně je velkou ctí vás tady přivítat. Dnešní módní přehlídku, kterou uvidíte, tak v hlavní roli rozhodně nebudou hadříky, nebude to oblečení, ale v hlavní roli budou produkty, které vám pomůžou žít ten život nějak ohleduplněji a čistěji a příjemněji. Thank you.
Tak my jsme tady s Anet teďka celý dopoledne ladili poslední věci k meetupu, dělali jsme grafiku a řešili jsme takový nějaký můj proslov, nebo prostě co tam všechno budu říkat. A no, takže jsem vám zatím nestačila ještě nic říct, ale teďka vyrážíme do tiskárny, zkusíme to domluvit, aby nám tak nějak všechno vytiskli tak, jak chceme. A pak ve 12 běžím na schůzku do centra. Pak jsem měla mít teda odpoledne ještě focení, ale nakonec Danča nemůže, takže půjdu asi zpátky domů a budu stříhat a nevím, dělat věci na meetup. Takže tak, kde mám pití? Jo, tady. Tady ten svetr jsem na sobě neměla asi 120 let. Ale prý je venku zima. Tak jdem. Zpátky doma. Skoro nic jsem vám nevlogovala, ale byli jsme teda v, jak se tomu říká? No prostě v tom obchodě, kde tisknou věci. A tak jsem byla na schůzce. Teďka jsem teda na chviličku doma. Dám si teďka asi nějaký oběd a pak poběžím zpátky do té tiskárny vyzvednout ty věci a ještě domluvit tisk nějaký další věci. A tak, jsem hrozně rozjítaná dneska. Teďka si jdu teda udělat něco rychlého k jídlu, napíšu článek a pak běžím do té tiskárny. Je to tiskárna? No jo, do tiskárny, do tisku. Tak udělala jsem si pohankový těstoviny s brokolicí, cizrnou, sušenýma rajčátkama, konopnýma semínkama s nějakým kořením. Taková super rychlovka. Já jsem teďka zrovna přišla z té tiskárny a vyzvedla jsem si teda všechny ty věci. Tady mám takovéhle kartičky, které budeme dávat do taštiček. Tady ještě já něco napíšu, protože je tam místo. A je to takový, no. Prostě kartičky. Tady jenom na dveře, to jsme nechali i zalaminovat, kdyby náhodou pršelo, tak aby jenom všichni věděli, kam mají jít. A to je takový jenom harmonogram, protože to má víc částí, ten meetup. Tak ať všichni ví. No a ještě teďka musím udělat jednu grafiku a půjdu to tam asi ještě teďka odpoledne zadat, ať to vytisknout aspoň do zítřka. Takže tak. Ale vypadá to hezky. Jsme to dělali s Áňou ráno. Je takový roztomilý. A au. Au. Jo a ještě jsem si uvědomila, že jsem vám včera vůbec neřekla nic o té akci, na které jsme byli. Byla to teda jako taková módní přehlídka. Spíš jako taneční a přehlídka těch doplňků do domácnosti. A bylo to celý o udržitelnosti a IKEA představila, co plánuje v rámci tohle tématu do budoucna. A bylo to hrozně hezký, hrozně fajn a takový úplně zase něco jiného. Že většinou takový ty tiskovky a tyhle ty věci tak bývají všechno tak jako stejný. A tohle to bylo fakt jako hodně originální a hrozně nás to bavilo. Takže to jenom, že jsem vám včera už nic neřekla, když jsme přijeli domů. Tak, co jdu dělat jako první? Jdu asi udělat tu grafiku a pak musím stříhat, protože dneska měl být vlog, ale nestíhám to, tak snad do zítřka bude. Když to stihnu ještě dneska do večera dostříhat. Opovaž se, jsem skočit. Celý bys mi to tady pošlapala. Prostě Sofinka vždycky ví, kam si lehnout. Pustíš mě k tomu? Sofčo? To je ta jediná věc z tohle bytu, kterou teď potřebuju. Jdi. Děkuju. Jo, kdyby vás zajímalo, proč sedím tady a ne v pracovně, tak mám tam takový bordel, že se tam nevejdu. Já si teďka říkám, že tohleto asi není úplně nejlepší týden na vlogování. Dneska jsem prostě nestíhala zase vám vůbec nic říct. Ale, no kromě teda klasického stříhání a postování vlogu a blogu a tak, tak jsem řešila kolizi s židlema, protože jsme je měli objednaný na sobotu, ne, na zítra, na pátou odpoledne, jenže se protáhla nějaká akce, co tam bude před náma, takže tam nemůžeme jít v 5 odpoledne. Tak jsem ještě zjišťovala, jestli nám to můžou poslat až někdy díl a tak a prostě, no, komplikace asi před každou akcí, tomu se prostě člověk nevyhná, naštěstí jsme to nějak jako vyřešili. Takže takový bylo moje ráno, teďka jsem ještě běžela do tiskárny pro poslední věci
Řešíme úplně poslední účastníky a tak a prostě takový to všechno na poslední chvíli. No, každopádně teďka jdu teda do Plzně, do Genesis Medical vyzvednout si tam taštičky na meetup a zároveň jsem objednaná na kosmetiku. A já už jsem se zařekla, že nebudu chodit na kosmetiku nikam jinam, protože já jsem vám to říkala někdy na začátku roku, že to je jedno z mých předsevzetí, že začnu chodit pravidelně na kosmetiku. A byla jsem teda dvakrát, byla jsem jednou na tom Hydra Facialu a podruhý jsem byla na mezoterapii a něčem. A prostě po každý jsem tu pleť měla ještě horší, než když jsem tam přišla. A i vzhledem k tomu, že tady je ta kosmetika jako asi všude docela drahá v Praze, tak aspoň jako bych očekávala za to nějaký výsledky. Ale většinou mi přišlo, že mi tu pleť spíš jako ještě víc zanesla, nebo nevím, prostě nenašla jsem to pravý ořechový a už se mi nechce zkoušet nic jiného. A tak jsem si řekla, že vzhledem k tomu, že Velda stejně do Plzně jezdí aspoň jednou měsíčně, takže budu jezdit s ním a budu chodit na kosmetiku zase tam, protože když jsem tam byla v létě, když jsem měla tu krupičku na čele, tak jsem tam prostě přišla a druhý den jsem měla tu pleť úplně hladkou a to je to, jako co od té kosmetiky čekám, že jako ta pleť bude vypadat líp než předtím. No a právě jsem si říkala, že před tím meetupem, nebo je to taková věc, kterou chci začít dělat, že když mám nějakou důležitou věc, tak mám tendenci jako ze stresu, že se mi dělá víc pupínků a pak se prostě necítím úplně dobře a tak. Takže jsem si řekla, že když mám takhle jako akci, že to zkusím trošku podpořit a že se teda zajdu ještě na kosmetiku. Takže doufám, že to bude fajn. Věřím, že jo. Tak jsme doma, ještě jsme si koupili jídlo, protože už je asi 9 večer a máme hrozný hlad. Byli jsme ve Four Kiss, já tam vždycky dávám ty, jak se tomu říká, takový čočkový kuličky, tak si to teďka s ním a pak budu ještě dělat takový kartičky, co mám na meetup. Sofinko, slyším tě, hned se ti budu věnovat. Tak dobré ráno, já jdu zrovna snídat, tak jsem si řekla, že vám ukážu, co jsem si udělala. Mám teda bezlepkový chlebík s humusem, špenátem, rajčátkama. Nahoru jsem jenom posypala konopný semínka, asi jste si všimli, že konopný semínka teďka dávám úplně všude. Pak smutíčko, to je teda z jednoho menšího banánu, mražených jahod z kořice, arašídového másla a mandlového nemléka a zelený čaj klasicky. Ňam. A rovnou se teda přesuneme i k obědu, protože jsem se zatím dneska nehla z místa. Takže udělala jsem si pečený brambory, batáty, růžičkovou kapustu a cizrnu. Jenom jsem to smíchala s kořením na grilovanou zeleninu a kápla k tomu maličko olivového oleje. A navrch humus. A je to prostě za 20 minut hotový a je to hrozně dobrý. Tak, dneska jeden jde. Teda zítra jeden jde, ale dneska vrcholí úplně všechny přípravy, takže celý den je prostě takovejhle. A teďka už je asi 6:45 a my za chviličku pojedeme na to místo, kde se bude meetup konat. A v 8 nám mají přivést židle, takže budeme rozkládat židle, budeme plnit taštičky a budeme, nevím, dělat tak nějak jako všechno tam na místě. Hrozně doufám, že to nebude trvat moc dlouho, protože ještě se chci dneska nějak vyspat, protože zítra vstávám v 5 ráno. Možná ještě dřív, ale ještě uvidím. A no, jsem úplně nervózní, ale věřím, že to bude fajn a strašně se na vás těším, protože to je vlastně úplně první akce, kdy se s váma takhle potkám jako hromadně. A bude to prostě úplně jiný, než když vás potkávám jednotlivě někde na ulici a tak. Takže to věřím, jako že to bude super, protože věřím, že vy jste úplně skvělí. Ale hrozně se bojím, abych jako nebyla tak nervózní, že nebudu schopná vám říct to, co vám chci říct. A bojím se, aby prostě všechno klaplo tak, jak má. A nevím, prostě co se počtu lidí týče, tak je to jako dvakrát větší akce než naše svatba. Takže já jsem z toho docela
jako vyklepaná, ale bude to fajn. Hlavně myslet pozitivně a vždycky všechno bude fajn. Takže ještě si musím umýt večer vlasy. Mám dneska takhle jenom v drdolu, protože se chci umýt až dneska večer. Takže i kvůli tomu doufám, že tam dneska nebudeme zase tak dlouho, protože než si to umyju, než to vyfoukám a tak, tak ať jdu spát nějakou normální hodinu a ať spím aspoň, nevím, pár hodin. Akorát já se bojím, že i když půjdu spát brzo, že stejně tou nervozitou neusnu, no. Tak uvidíme. Každopádně všechno, co jsem dneska měla na to-do listu, jsem stihla. Absolutně jsem tady neměla šanci to ještě natáčet, protože jsem nestíhala vůbec nic, ale nakoupila jsem všechno, co jsem ještě musela nakoupit. Byla jsem v kontaktu s lidma, se kterými jsem potřebovala být. Dopsala jsem všechny ty kartičky, které mi trvaly úplně neskutečně dlouho, ale jsou hezký, takže jsem ráda, že jsme je dělali. Já nevím, jestli jsem někdy v životě byla takhle nervózní. Tím, že vám musím i jako chci něco říkat a nikdy v životě jsem nemluvila před tolika lidma. Já jsem mluvila maximálně jako ve škole, když jsem měla nějakou prezentaci. Tak prostě jsem jako něco říkala před lidma, ale takhle, že v podstatě jako bez nějaký velký přípravy, jestli budu schopná říct něco smysluplného, no nic. Přestávám se vykecávat, jdu si zbalit věci a pak nějak vyrazíme, kolik je. No, tak do 10 minut bychom měli vyrazit. Aňa tam na nás bude čekat, má úplně plný kufr taštiček s dárkama pro vás, takže to bude sranda. No, ani mi nedochází, že už to je zítra. Protože my to plánujeme fakt už jako třeba od října, od listopadu, protože my jsme to původně plánovali jako vánoční akci, ale nakonec nám neklaply prostory, takže jsme si řekli, že to necháme prostě na jaro, ale řešili jsme to celou dobu, že jo, takže už je to prostě strašně dávno a teď už je to tady. Ach jo, nic, už fakt končím a jedem. Čau. To je kosa. Ukaž mi tu káru. Z téhle strany to můžu otevřít, z druhý ne, protože je jich 80 tady, ještě 40 jich mám doma. Tak tady to bude. Juhu, ježišmarja, já jsem tak nervózní. Tak, jdeme teďka nosit věci. Asi za 10 minut nám přivezou židle a teďka jdeme nosit tašky a pódium. Ježíš Maria, já jdu ti pomoct. Jo. Jako nevypadá. Jak se těšíš ty? Já se těším, ale důležitá otázka. Jak se těšíš ty? A teď jsem méně nepozdní prostě, jak jsme tady. Anetka? Hlavně zítra vstát včas. No. Nezaspat. A budu vstávat zase v 5. Já taky. Tak nám něco řekni ještě. Já nech. Budu tě sledovat, až do té 3. ráno. Ne, já mám hrozný hlad. Paketko. Ten výhled tady. Tady se nedá jít na terasu. Jedole se dá? A pustí nás? No, když bude 8 stupňů.
jo, jenom aby nám to připravila. Jídlo! Tak už je 10:30, takže já se jdu rychle umýt vlasy a rychle se vyfoukám a pak půjdu spát. Doufám, že usnu. A to je teda konec tohle vlogu a další vlog bude z meetupu. Já se vám budu všem, co jste tam nebyli, snažit zprostředkovat celý ten den nebo celý to dopoledne, abyste si to takhle užili i s náma, aspoň skrz to video. Takže se na to můžete těšit. Jo, chodí mě ten svetr. Každopádně doufám, že se vám to na ten vlog líbil. Určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, na Facebooku a na mém blogu. Na mém blogu je každý den spousta fotek, takže se můžete mrknout. A držte nám palce, když tohleto video vyjde až dávno potom, co ten meetup byl. Ale no i tak. Mějte se moc hezky a těším se na vás u dalšího videa. Pa!